Pasířství je příbuzným oborem uměleckého kovářství. Jejich společné kořeny tkví v dovednosti a technologii známé už v dávnověku, a sice ve zpracování kovů za studena. Pasířství vzniklo jako řemeslo ve středověku, formovalo se s rytířskou kulturou a v době, kdy součástí oblečení nebyly ještě kapsy. Jejich funkci nahrazovaly pásy či opasky, na které se zavěšovaly předměty jako svazek klíčů, pochva se zbraní nebo měšec. Specializace tohoto umělecko-řemeslného oboru se v průběhu dějin a společenských změn vyvinula a mnoho pasířů se specializuje i na výrobu drobných předmětů, šperků. Ve své práci využívají pasíři jako materiál především barevné kovy, měď, různé druhy mosazí, tvrdou ocel nebo stříbro, zlato a bronz. Nacházíme se před ateliérem domu pana Miroslava Štěpánka z Velkého Meziříčí. Tomu byla dána do vínku nejen manuální zručnost, ale i estetické cítění, výtvarné nadání a schopnost inspirovat se okolním světem. Absolvoval konzervatorský kurz a navštěvoval přednášky profesora Igora Zhoře, které se týkaly oboru tváření kovu. Dneska se specializuje na výrobu šperku. Odjakživa sbíral různé minerály a kameny, které s oblibou zakomponovává do svých výrobků. Teď se nacházíme v mé malé dílničce, kde vlastně vytvářím všechno, co vytvářím, tak vytvářím tady. V učení jsem nadělal stovky nožů pro mé kamarády z pilky, ty rukověta, ty jsou dělány z pásku kůží, které se natémovaly. A je to daleko trvanlivější než dřevo. Taky je to takový pozůstatek vzpomínky z tehdejších dob. V těch 70. letech jsem dělal zbraně. Dostali se mě do rukou ze zahraniční literatury obrazové knihy zbraní. Jsem z toho byl dost takový nadšený, takže jsem si udělal jednu takovouhle hrubou kopii a mám to takový jakoby svůj rodový meč. Tady mám ještě další takový kousek z kopie z Dražďanské galerie. Je to hala Partna, kterou jsem rýl několik měsíců. Takže tohle je taková jako jedna z posledních rytin, kterou jsem provedl na tyhle ty zbraní. Pak už jsem se věnoval šperku. Když mám třeba zakázku nebo nějaký pěkný kámen, tak pak potřebuju, že jo, si udělat nějaký návrh. Takže já si sednu a začnu navrhovat. Jenže ono nezůstane třeba u těch návrhů jenom toho prstenu, ale rozvinu to na náramky, na brože, na náhrdelníky. Prsteny dělám zásadně z jednoho kusu. Ta hranatá díra mě krásně souvisí s celým tím tvarem toho prstenu. Inspiruju se vlastně hlavně tím kamenem, že jo, takže pokud mám takovýhle přírodní tvar, tak přemýšlím o tom, jak ho zasadit do toho náhrdelníku nebo do toho náramku, a od toho se potom odvíjí celý ten kovový rám, vlastně ten kovový celek, ale vychází se z toho kamene. Já vlastně pracuji s geometrií, takže moje myšlení je geometrický, takže i tyhle ty tvary přírodní vlastně vsazují do geometrických, do hranatých tvarů toho vícevního šperku. Tam toho pilování, řezání je hodně. Ale je to, jak řekla jedna galeristka, že jsou sochař miniatur. Tak tohle je kolekce sedmi prstenů k 750. výročí Žďárského kláštera. A nazval jsem to prsteny pro opata.
Tady na tomhle tom prstenu je vybíjená měď, takzvaný taušírování, který se používalo na zdobení zbraní a dělal se to do dřeva i do kovu, dělal se to zlatem i stříbrem, já používám měď, někdy mosas a občas i zlato. Inspiruju se architekturou samozřejmě a vlastně vším, co vidím kolem sebe. Tyto dvě skulptury jsou k Santinimu, je to zase do toho trojúhelníku, jsou to stély, křišťálová stéla. A tady potom je ještě světlonož. Jsou tady kovové nástěny, já bych tomu ani neříkal obrazy, jsou to objekty. Budu na nich pracovat dál. Budu používat ještě kameny, jak je tamhle ta cesta k pyramidám, se jmenuje tady tenhle ten. To je podsta Mondrianovi, Pítru Mondrianovi, to je vlastně kopie jeho obrazu a já jsem ho dal do kovu. Mám k tomu i prsten. Tadyhle je vlastně můj zvěrokruh. Mimo mé výtvarné činnosti od roku 2010 působí tady jako mistr odborného výcviku na střední průmyslové škole v Třebíči na oboru pasíř. Na základě doporučení regionálního pracoviště tradiční lidové kultury v kraji Vysočina, které je pověřeno péčí o tradiční lidovou kulturu v celém kraji, byl v letošním roce 2022 udělen panu Miroslavu Štěpánkovi titul mistr tradiční rukodělné výroby kraje Vysočina. Jeho mimořádná oborová znalost, řemeslná dovednost, výjimečné estetické cítění z něj dělají mistra oboru pasířského. Příkladnými jsou i jeho skromnost, pokora a obětavost, se kterou přistupuje k práci se svými studenty i k řemeslu samotnému.